Včera v podvečer vyrazilo z Hoclavic na Novojičínsku 5 desítek historických motocyklů a dalších vozidel na závod zvaný Palackého tisícovka. Start! A je to tam! Za jeden den mají urazit 1000 kilometrů. Zažili jsme jak déšť, tak mlhu, všechny podmínky. Zbývá ještě 200 kilometrů a už nemůžeme. Pripravení jsme, naladění jsme, pozitivně. No a těšíme se, už bude večer. A vyspání jste? Dá se povedať, že hej. Skoro, hej, no. Jak ráno někdo vtipně poznamenal, řvali tady ptáci a Slováci. Takže jsme toho moc nenaspali, ale dáme to. Nemůžu tady na veřejnosti se vracet, ale nervy pracují. Jsem úplně, ani to nemím říct. Co jste to provedli? Kluci, co jste to provedli? Takže pěkné odpoledne vám všem, kteří jste přijeli na možná doufáme první ročník Palackého tisícovky. Já vás vítám od Slavících za tým Nesmrtelných dětků, kteří se hecli a zorganizovali tuto šílenou akci. Těším se, protože si myslím, že až vypadneme a vyjedeme, takže jak to se mě spadne, nebo ze všech to spadne, tak to se pak pojede dobře. Jako, prý nějaká bouřka po cestě, ale tak to nás nerozhodí. Já jsem dneska žádnou technickou nedělal a včera jsem to do noci nechystal, protože já jsem to měl připravené už předtím. Fakt. Ale mami. Chci se podívat, mami. Je to legální jízda, legálního stroje, legální prase, legální fojezd. Jo, prase. Já to dám a prase nevím, co to dá. Já to když tak doběhnu, když to nedá prase. Takže ještě jak zajde prospím při kopě, no tak co se může stát horšího? Jedu tisícovku, celý závod, s tímto strojem, panelkou, klasika, žádné úpravy. Něco bych řekl k té tisícovce. Jak jste všichni zaznamenali, tak ten nápad zešel od našeho rikšáka Šejby původně. On si to sám celé vymyslel. A blížila se mu 50, nic netušil a my jako zbytek dětků jsme si řekli, bylo by pěkné na tu 50, když o tom tak sní, mu akci zorganizovat. V podstatě jenom 60 kubíků motor, jináč standard sériovka. To je můj stroj Babeta 210. Původní všechno, jenom přidaný světýlko v případě, že by praskla žárovka, což se stává velmi často. No a snad budu jenom tankovat. Takže já mám připravený svačiny, rozdělený na určité úseky. Já mám tu výhodu jako velorek, že můžu jíst za jízdy, takže žádné zdržování tím, že bych kupoval někde bagetu a že bych ho musel zastavovat. Za jízdy najím se, za jízdy si vypiju, se záchodem to bude horší a benzín si doliju z kanistru. Počítám s tím, že v noci budou zavřené benzinky, takže člověk musí být připravený na tuhle variantu. Na to kluci určitě nemyslí, takže to bude moje výhoda. Rozhodli jsme se, že to pojedeme našima velorexama. Každý máme jednoho, oba jsou to velorexy 16350. Tak vlastně tady vepředu pod kapotou máme oba spacáky, karimatky. Jo, ty si myslíš, že budeš mít čas na spaní? Nebudem, ale nikdy nevíš, že jo. Když se něco pokazí, tak se budeme chtít určitě na to vyspat, když už to tak bude. Nicméně doufáme, že to nebudeme potřebovat. Tady vzadu je šéf kufru, máme nějaký proviant, nějaké pití, všechno, co potřebujeme vlastně při ruce. Vidím, že tam máš Coca-Coli za sobu. No a uvidíme, no, tak ladili jsme to teďka měsíc dopředu, tak snad dojedeme. Hlavně, ať si teda uvidíme. Tak s tím se, že to ujedu, jaký bude čas, to se uvidí, no, tak
Bez snaha to ujet za 24, a když to nepůjde, tak to nepůjde. Tak třeba si trochu věřit a no, jak to půjde. Se zapomnělo, že vlastně slavíš narozeniny a že to je takový narozenový dárek. My jsme se seznámili u mě na krámu, kupoval si u mě svoje první pořádné rukavice samozřejmě. Takže tady dostáváš ještě maličko lepší, jsou Veratexový, takže nezmrzneš v noci. A tak jak je dobrým zvykem, že na vojně dřív dostávali před velkýma pochodama vojáci Nový Kanady, aby se jim co nejhůř šlo, aby je to tlačilo. Tak protože jsme dobráci od kosti, tak jsme se s Honzou tady dohodli, že nová helma je fantastický dárek na nový trip. No, krásný. Já si ji nechám perfektní. Jsem nažhavený, úplně. Věk není jakoby prostě stáří. Každý je starý, jaký je, že jo. To je jenom věk. První vyjíždíte vy? Fyzička musí být něco jiného. Ale kolik vám je teda? Za měsíc 70. A účastníci máte říct co? Tak jdeme do tvého. Indra, houška na start. Původně jsme chtěli zařadit do tohoto klání taky stroje do 50 kubických centimetrů, ale pak jsme se lekli všech sekaček a kultivátorů a podobných strojů, tak jsme si řekli, že tyhle ty stroje, které tady jsou na začátku, takže budou úplně stačit. A oni budou vyjíždět, je vypustíme jako první a ten důvod je úplně pragmatický, jo, aby Šejba měl taky koho předjet, jo, po té cestě. Já mám 3, 2, 1, pojď Indro! A pojďme Oslaviani! 3, 2, 1, pojď! Tak to je, fičák, nový čím, dobrý hodin. Připraví se na legendární Zítra doufám, že přijedu z druhé strany. No. Stadion Myslím, že teď je dobrý čas, abychom tomuto hrdinovi naší obce, abychom zvolali 3krát hurá! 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 Tak připrav se, Pavle, teď to přijde. A má to za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pojď! A nic! Ještě, že je ta 10minutová pauza, my jsme to nějak čekali, proto jsme ji umístili za to. Nesmějte se v tom věku, že takový pomalejší rozjezd obecně. To dělá ta nová přilba, že machruješ, víš? Já bych poprosil nějaké mladší účastníky, aby se chopili toho roztlačování, myslím, že to bude asi lepší. Už se tam něco ozývá, teď by to možná šlo i roztlačit už. Dobré, tak jenom čekat, no. Povzbuďme ho nějakým píčíkem nebo něčím. Šejba! A je to tady, přátelé! Je to tady! Takže ještě jednou start, ale to už byl dávno, ještě se jednou startovat. Tlačíme kluci. Jasnou cestu. Pojďme. ČZ 250. Jasně. Skoro
po zadním kole, to tady ještě nebylo. A to jsou všetci naši bratia zo Slovenska, z Bardějova. Dobré, bratia Slováci, boha jeho. Start! To byl profík. Slavo, šťastnou cestu přeje. Pojďme. Tak, nastartuje další. 4, 3, 2, 1, start! Pojď, Miky. Miky, tož nesklam. Jsi doma. Jo, je to! Miky, pojď. Jdeme. Tady je další borec naší obce, tým. Ráno technická. Ráno technická, jo, tak to má připravený stroj, to jsem zvědav. Teďkom bude sranda, uvidíte. Jo, máš to za 5. 4, 3, 2, 1. To bylo ale dopředu, to neplatí, jako, no nevadí, jeď. My ti tu vteřinu odpustíme. Jo. My je takhle pouštíme jako postupně z jednoho praktického důvodu, že oni by se asi na té cestě porvali, kdyby jeli. Jediný svého druhu, který tady dneska máme, Perák, 250. Start. A hlavně předežení šejbu, jo? Bude naštvaný, když ho Perák předjede. A je to tam, je tam ten zvuk, slyšíte to, přátelé? Je to tam. Tak, nejstarší stroj v soutěži, rok výroby 49. Jo, ty máš startery, dobře. Jsem trošku počítal. Dobře. Tak, a... Bude to výzva jako blázen. Výzva jako blázen, ale máš volant a pedály, tak to máš jednodušší, ne? Čerstvě poskládaný stroj. No, to je trošku riskantní, to my známe, jo? Borec nasednul do svého stroje a nyní starteři ho nastartujou. Pojďme, kluci, pojďme! Jedem. A pozor, na start se chystá. Kostra. Není. Jsem nic daleko nedojel. No, to jsem ujel jenom 40 km, tak to dojdu. Zadřeno. Nejde to. Jeden odpad. Zadřeno? Pojede nějaký to souzlový auto, nebo? Záloží se tam, jejich se svíčku. Jaj, no tak to je jasný. Dobře, tak to to nemá dělat. Takže takhle dopadl šejba po 100 kilometrech, no. Teď ho jenom najít. Projíždím kromě lidí a teď jsem dostal zprávu od šejby, že mu prasklo přední kolo a svazuje někde v Ratajích, tady poblížko kromě lidí, takže šejba bude mít teda velké zpoždění. No, tak tady přespíš, no. Máš spacák? Jo, mám nic si.
co se stalo? Kolečko se polámalo. Jsme v Ratajích. V Ratajích. Co se děje? Padlo kolo, začalo to dělat ty samé zvuky, jako co se do Lucemburska. Tak jsem jel dál a říkal jsem si, že si za Kromslem každý den zeptám někoho na ulici, kde mají svařičku a svařím to. No a zastavil jsem na červenou, ten vedle mě. Říkám, je to prdeli, budem svařovat, no tak pojď ke mně, mám doma. Tak co, jak budou držet sváry? Dojede to? Myslím, že dojede až na konec světa, nebo se nikdy není kolo. Jo, šejba dojede. To už tam necháme. To už tam pak necháme, to bude jediné pevné kolo vůbec, kde? To je úplně dobrý zvuk. Nemám k tomu co říct. Je to zážitek. Nejlepší, jaký může být. Perfektní počasí a super cesta. Jednou jsem to kousnul, hnedka 60 km někde v Hulíně, jo. Ale v pohodě, rozchodil jsem to, přidal jsem olej do benzínu a už to jede zase jako nový. Zatím bez závad. Takže tady závada na 157, co to je, 157? Jo. Přidření. Jak dlouho tu jsi? Tam vajgla a je to. Já už nevím, tak hoďku. Hoďku? Hlavní mechanik z Ratají. No chudák, ten když jel vzadu, tak všechny pozbírá. Co už je? To je život. No, to na těch starých strojích to tak je. Já jsem byl za Šejbou v Ratajích se podívat, jak svařujou. A Šejba už je na cestě, nebo? Šejba už je na cestě, ukazoval mě, že je to dobrý. A jakou má náladu Šejba? Náladu? Pokud to teďka pojede, tak má náladu velice dobrou. Jo, tak dobře, tak teď by mě mohl možná dojet, když jsem tady zastavil. Já si myslím, že dělá všechno pro to, aby tě dojel. Jo? Není daleko ode mě, takže... Ty, tak já bych měl kopnout do vrtule. Já už je šlapou a co chceš víc? Prdel mě bolí. Jo, a jak je to dobré. Jestli jak to půjde tak dál, tak to bude perfektní. No, jede to jak ďás. Výborný. Jestli to není přechlastlé. Tak ale vlastně, když je to studené, tak to může být. Můžeš to nachlastnout. Tam nebude benzín. Je? To už vychladlo, jestli stojí hodinu. Nebo tam bude olej, tak je roztlačíme. Možná to bude, víš, přelíte. Víš, je to... Zkusíme ho roztlačit. No, víš co, jo, roztlačíme tě. Jo, tak počkej. No jo, bylo to přichlaslé, já myslím, že už to pojede. Jo, jo, už mu to jede. Tady nás jdeš, no, trošku. Jsi boňák si, ne? No. Čeho? Tě nejsi z cukru, ne? Postrojil jsem jí zapalování, teďka to svítí jak pro koplep. Kolik máme? 260? No, a zbývá nám času 11 hodin, 11,5 hodiny. Jsme měli vystřílit za 11,5 hodiny.
Tak už je to tady. Jde se do Teletubbies. Jako to nevymyslíš. Včera jsem měnil kolo, jako gumu, a to kolo bylo venku a samozřejmě mu nic nebylo. A teď prostě najednou v Kroměříži jsem zjistil, že je po něm. Anti-water systém. Ty pamatuješ domů, jak jsme tomu, vole, nejlepšímu dívání. Jen se smějte. Vy budete modří. Co je, vole? Já to dělám. Potřebuji tak asi hlavu. Ta mamina nebude víc zítra do čeho dát podpatky, vole. Tak, a je to. To není moc dobré. Šup, jíš a suchy. Teďkom je 35 minut, jsem pozadu. Sotva si jedem tady dolů ke Třeboni, tam už pak bude rovinka do Budějovic, rovné cesty a daří se mi je tak 60, 62, 65 místy a i víc. Tak si myslím, že těch 30 minut za nějakých 5 hodin jízdy bych to mohl stáhnout, no. Do toho leze, to ne? To zas moc ne, teď do podpazu už tam. To teď čum. Teď se dívat. Bachaj zíbe, rosteme. Kůra. Jaká paráda. Ty se chystáš na Ukrajinu nebo to? A to ty nohy. Jaké nohy? Protože poteče s nohami z domů. A ty si chuj, že tam přes, ne? A to jsou kvalitní gatky. Galbnu si kafe. Kafe jsem si udělal dobré, mám ho akorát. No dobré, děcka, konec kecání, jedem. Není čas. Doufejme, že se to podaří, ale zase se blíží ta bůrka, tak nevím, no. Uvidíme, necháme se překvapit. Všetko je super až na ten dážď pred nami. Sa teším. Miro nevidí nič, už teraz neuvidí vôbec nič. Takže, ale dobre, výborne. Mimo nic. Lepší jako peka. No. Toto nedám cesta. A ťahaj ešte také pásky da 4, ja si prelepím bajta. Nebo toto prvé zmokne. Zaplata. Už to slyším, jak to na mě zase řve, ta převodovka. Ještě zbylo. Asi to má jako menší spotřebu, to by bylo dobře. No když už jsme u toho,
Zastavování, nepohrdnu šálkem kávy. Když už máme po půlnoci. A uletěl ten kilometrovník, co dá další banany? Jo. Já si spletl obce, tady je dál. No, ale oni jsou všichni u toho Mikulova, tvoje už je u Jindřichova Hradce, takže my jsme taková... Tvoje zvali jak střela, tvoje je úplně vepředu. Tam jsou tak 4 vepředu, jinak všichni jsou za váma, no. Zase to prase nejede, ani motorka. Tak jedem, sedí a jeď. No, vytoč to. To je tak blbá motorka, ne, je skvělá. Máme 1 hodina 19 minut. Už jsem na cestě víc než 8 hodin, takže bych měl být ve třetině vzdálenosti. To bohužel nejsem. Mám najet to 319. Takže to mít nějakých 15 kiláků, kolik? No, 15 km skoro, 14 km mi chybí. Ale už se to snižuje. Už to počasí je trochu jak dárek pro mě. Asi, možná jestli kluci to podcenili, nebo si nevzali nezmoky, nebo si je neoblikli, ale asi 2 lidi jsem předjel, protože stali v autobuse zastávce a čekali, jestli přestane pršet. Co nám vezete? Pizzu? Co je to tu za kemp? Pizzu nám vezete? Jste to zdali nebo co? Pauza. Každý závodník si musí odpočinout, ne? Vole. Prší. Čekám, až to přejde. Bouřka. Chceš něco co? Co? Ne, nevím. Ne, natočí hlavně. Jo, já jsem si chtěl počítat dnešní. Potřebuje do zapalování deštník, aby mu tam nepršelo. Ne, dobré, už to jede. Funguje. Jsem ho potřeboval pohladit. Čníka. Jdeme, ten dešť nás dostihnul, už jsme mu zdrhlí. Valorek si nám taky ujelí. Mustang, to je úplně masakr, jako to tady. Já jsem ho předjel, pak jsem si vytáhl hoříšky z kufru, zas mě dal. Stále nevěřijou a pořád hledijou. Já jsem vyjel zase pozdě, no, ale tak na to, že je to Mustang, tak to je úplně masakr. Jednou jsem tankoval mimo tady tohodle a jednou jsem vyměnil svíčku. Jináč jede celou cestu. Já jsem je dával jeden za druhý, oni všichni spali kdesi ve schránkách v novinových budkách. Já jsem na každého jenom málo. Já jsem zatrubil, pak říkám, co když spí, tak už jsem pak přestal trubit. A nebude moc horší už je to. Ještě nezačalo, si myslím. Že začne pršet. To by mělo být to nejhorší. Jak pojez, ty celou dobu vyhrával, ty celou dobu byl první. Já vím, ale pak se začal jezdit s nímhle. Co keca? Že od té doby, co jsem se spojil s ním, tak prostě to šlo úplně. Já jsem najel nejvíc kilometrů, já jsem tam bloudil. Strašně rychle. Problém. Jel jsem extrémně rychle a tohle je můj problém. Co jdeš? Co je přijel a chtěl se mnou. A pak ještě prostě chtěl benzín. Šel mu benzín samozřejmě, protože to tým prostě. A pak už to bylo úplně váj. Pak prostě se od něho nakazilo prase, taky mu nešel benzín, pak nešla elektrika a teď už to prostě nefunguje nic. Já jsem poslední. To je super, ten než nás dohná, nechceme radši jet. Jedeme na benzínku, jedeme na tu benzínku. Ne, jedeme už dál, do Budějovic. Jedeme na tu benzínku. Jedeme do Budějovic, dobíhá nás déšť. Zkusíme jet, no. No já jedu na tu benzínku, tak jo.
toho zadřeného jsem tam přišel dlouho a já říkám, to nemá cenu, že abych někoho dojížděl. A pak jsem začal potkávat, říkám, proč nejedu tak pomalu? Tak jsem tomu dával i přes děžiny, no, tak trošku víc, než bych měl. Tak a vlastně tam u té hospody jsem se oblikal tady do toho šuspiku, že? A to jste tam akorát proletěli všichni. No, já jsem s nikým nejel. Já jsem jel sám, solo. No tak já nevím, já jsem... Nejhorší, když jedeš s někým, protože to tě zdržuje. Zimnuli jsme si, tak jeden trochu pozdě, no. Zimnuli je silný slovo. Nemáš trojku? Ale sem tam se tam najde, no, ale myslím, že chytla Alzheimera, protože bloudí. To je asi někde na procházce s tou mojí čtyřkou, ale se potkají někde. A je, do toho jsem teď dojel. Co ti skače? Co? Co ti vyskakuje? Taky trojka občas. A máš čtvrku? Ne. Máš blbé. Je mlha, ty první dva nesvítěj a ten poslední svítí jenom jedním světlem. A hlídej to v tomhle zrcátku. To je bezvadný nápad. Příští rok by se mohli třeba 5000. Akci zorganizoval vzdálený příbuzný Františka Palackého a celou trasu naplánoval tak, aby vedla po místech, která jsou s historikem spojená. Jedna ze zastávek je i tady na zámku v Malči. Právě tady Palacký 14 let žil a dopsal tady své dějiny. Šťastnou cestu. Děkujem. Omlouváme, že jsme se nemohli zdržet dále. Organizátor akce Jan Kudělka se poprvé setkal s jeho potomkem a majitelem Malického zámku, Václavem Macháčkem Riegerem. Já ti nabízím tykání, Honzo. Já jsem Václav. To jsem poctěn. Už jsi usnul? Jo, jako taky párkrát. Co se prohrál? Takových 60 km do cíle. A aby to nebylo tak jednoduché, tak se nám krásně rozpršelo. A takhle. No tak já jsem to jako nedal celý, já jsem nastoupil trošku díl, ale
po 150 km, no, ale nestíhal jsem to jinak. Viktorova Vrčka, Java 350, první cíli. Viktor je tady. Já myslím, že jsem víc bloudil, než jsem jel. Ty jsi zabloudil a stihnul si to za 22 hodin? No, já jsem zabloudil asi 4krát. Takže jsi jel přes Německo, Polsko. No. Já myslím, že asi jo. Spal jsi? Ne, to se nedalo. Takže do cíle vyjízdí Ondra Sommer. Ondra Sommer a Devítka a Žuce Devítka. Ondra Sommer a Jakub Romanský na Javě. Vy jste kamarádi z Bracova, takže vy jste o sobě čekali a jeli spolu. My vystartovali a plně dojem taky musím ve 2 hodiny v noci na těch 300 km, 350. Jsme se potkali, potom musíme jít spolu. Tak máme další dva. 26, to je Honza Bodrouš. Co bylo nejhorší na cestě? Neusnout. Kluci, nepředbíhali jste Honzu s Velorexem? Jo. A pozor, Honza je tady! Pojď, pojď! Černá ruce, pojď se to! Ještě kusek! Pojď, pojď! Honza tu dal v cíli. Honza, tak povídej. Blbec to vymyslel. Honzo, super čas, ty jsi předěl tak 35 lidí. Mohlo být líp, nebýt technických potíží. Ale Honzo, kromě toho, že máš černé ruce, vypadáš i opáleně. Ty jsi jel určitě bez střechy, ne? Na sluníčku. Jsi to užil. Mám to brýle olej, takže je to všude. Tým Kyselý cílí. Za ním jede 20, Zbigněk Ježek 250, 19, Přemek Adamec 250. Týme, čau. Kubo, ahoj. Ty jsi včera startoval za Honzou, ale Honza už má 3 piva a 2 panáky v cíli. Co se stalo? Ale si jela, na argument. Tobě se stalo, že tě Honza s Velorexem předběhl? Říká se to, a nikdo ho neviděl. Bracha je předaný na to nejde, já jsem ho vůbec zaregistroval, takže já si myslím, že on to musel nějak jako nevidět. Jo, že Honza si to někde zkrátil, jo? Protože jak říká, já jsem ho nikdy neviděl. Pozor, Simpson! Jirka Stopka. Jednička. Pozdě. Takže Pepa to nedal. O 5 minut Pepa to nedal na kozím dechu. Já jsem přijel, ano, v 5 hodin 5 minut a startoval jsem v 5 hodin 2 minuty, takže 3 minuty jsem prošvih. No, trošku mě to mrzí, ale jsem rád, že jsem tady, jako. Najel jsem 530 km, to je na staďáka dobrý. Můžu se někde zlepšit, samozřejmě, došla mě baterka, kufroval jsem 3krát, no, sluchátka přestaly fungovat, takové drobnosti, které mohl jsem mít připravený, neměl jsem, tak jsem to prostě teď měl takový tréninkový a doufejme, že třeba za rok to bude a budu připravený a už to bude lepší. Jak je to spolehlivá motorka? 1000 km odjela bez problémů. Jediná vada je, že má 6V elektriku a nesvítí to.
Tatu! A v cíli máme zhruba polovinu jezdců. Jsi to dal? Jo, nevím. Ještě teď mi bluňkají bodky od včerejšího večera, že jsem se ani nestihl vysušit. Ale jo, nejsem překvapený z výkonu Javy. Jsme 23, ještě tady Pavlík, ale ten se nám neodpojil. No. Kde jste? Pavle, ty jsi už taky v cíli, ty jsi to můžeš říct. Já jsem tady byl spíš jako oni, tak pozor na to, jo? Nečekal jsem, že to dám. Čekal jsem, že odpadnu v Poličné. Co prdel, bolí? Bolí, hodně. To už je čas, jedu druhé kolo, jo? Tak já vám blahopřeji, pánové. Díky za spolupráci, jo? Byla to perfektní spolupráce, takže... Až ten závěr. To jsi nám ujel. Ty sám odbočil doleva. Já jsem chtěl, abyste nejelo kurva oklikou do Štenberga, jestli to zkrátíme. A ty stojil podle navigačky. Ale jasně, všechno musíš jít podle navigačky, ne? Takže Pavel Šejba měl to štěstí v Kroměříži, že jak mu to odešlo, potřeboval svářečku, tak kolem měl Přemek, který je z vratejí Kroměříža a šli jste svařovat s Pavlem. Ještě dal jsem, jestli to umím, říkám, tak já to teda zkusím. Výsledek asi, že někde jezdí s rikšou ještě do Včího, tak kolo neupadlo, tak uvidíme, se dostavím. Ten startoval včera 5:20. Kolikrát jsi se ztratil teda? Asi 3krát. Kdy Pavle, cíle byl Jirka Rakušan na Babetě 210. Jirka jel. Na tom Mustangu. Jo, to taky, to se tam furt zjevolal. Ale toho bychom měli jak se zjevolal ten toho budeme diskvalifikovat. Já mám totiž vážné podezření na to, že ten Mustang musel jezdit na moč, protože ten člověk v životě nemohl chodit na zákon a nemohl ani tankovat. Já jsem ho předjel třeba 20krát jako toho člověka. Já to vůbec nechápu, kde se vždycky vyloupnul. Ale Pincek to zvládl. Nejhorší byly teda kopce na konci, proto tak nějak jsme to jakoby nedali v časovém limitu. Ale jinak nájezd přes 1000 km a bez poruchy, takže úplně za mě bez problémů. Jo, takže Přemek stihl pomoct 2 lidem. Jeden z nich, Pavel Šejba, by bez něho už skončil a přesto to stihl dojet v limitu. Honza Brzobohatý. Honza byl včera 17:47. Honzo, máš to o 2 minuty, studál. Takže Honza o 2 minuty, ale budeme mu počítat, musí mít druhé kolo v cíli, že jo? Takže máš 2 minuty na to, aby ses dostal do cíle. Tak, Honza je v cíli. Ty si to stihnul o 2 minuty. To si měl tak naplánováno, nebo jsi čekal za Tak vyšlo. Tak vyšlo. Ten Velorex jel jako urvaný vagon, já jsem to jsem nezažil, aby takhle jel Velorex. Ti nestíhali kyselí, jo, oni jeli za mnou, oni nestíhali, oni byli úplně hotoví, jak to jede. Ale pak se to nějak zkazilo. Kdyby to jelo takhle celou dobu, tak jsem suverénně vyhrál. To mě jediné zastavilo, jinak by byl suverénně jednička první. Tam jsme natankovali plno, nalili tam olej, sundali si bundy, dali do huby tatranku a jeli další 4 hodiny bez zastávky na další benzínovou pumpu, aby jsme mohli natankovat. Ten svršek si odhodit, koupit si kafe do ruky a vyrazit na další 4hodinový trip. No, to bude výraz. Ale řekni mi, do rána člověk byl furt nažávaný. Já jsem do rána byl furt takový úplně bez nějaké únavy. Já byl pořád v šoku, co se děje, já říkám, teď jedeme takovou pilu, my jsme pak jako jeli, co to dalo prostě, jo, to bylo hnusně všechno. A stejně jsme neudělali víc než prostě 50 na hodinu průměr. No. Včera naposledy jsem jedl v Mikulově, až teďka jsem měl řízek. Nespíš mít pomyšlej na hlad, dáš si Coca-Colu, vodu a jedeš, musíš furt jet, adrenalin. Vyrobili jsme si perfektní žízeň, teď ten černý mok, ten olej, co jsme nadýchali, teď to spláchnem, že? Jo. Pavle, myslíš, že dorazíš do týdne, nebo jak dlouho máme čekat? Já nevím, běžte dom. Teď ten pivo řízek a běžte dom. No. Šejba jede na 3 rychlosti. Hoď vyhodu, ty sedíš pěkně. Napije, pojí bongomeráčku, musíme zastavit, pojedu. A do cíle míří další 2 kluci ze Slovenska. Najíždí Slavotrocka na 3,5. Kluci, o kousek jste to nestihli.
Máš hodně takové oči skleněné, skoro máš to plné zuby, že? Božej. Ale jsi teda ještě 350 km domů, to víš, jo? Přesně tak. Myslel jsem, že se něco vysype, no. Naštěstí se vysypala jenom žárovka, takže dobrý. Tak máme tady Peráka. René Kamarita, ČSS 75. Jak ty jsi mohl vydržet bez té cigarety takovou dobu? Jestli tam máš nějakou tu, v sobě tam máš nějakou dírku, ne? Perfektní je to perfektní. Jedem zítra znovu. Dobře to dopadlo. V Mělníku jsme to vzdali a jeli jsme rovnou dolů. Radek je v cíli. A Pavel už pomalu vyjíždí do Oclavic. Co se stalo? Trasa byla strašně krásná do té doby, dokud jsem nepřišel o 2 kvality. Tak to Děkuji. Pomalíme i doušky. Pavel, tak povídej. Děcka, děkuju. Pusta! Tak dojel, ne? Přátelé, nemám slov, jsem dojat. Předvedli jste všichni takový výkon, že i František Palacký snekl klobouk. Děkuji. Tak to budete muset dokončit, vy? Jo, Matěj. Jo, teď už je to. Ještě, počkej, ještě si napí. Bylo to tvrdé, ale bylo to krásné. Takže za rok znova. Pavle, ty většinou nemáš problém mluvit. Tohle bude lepší. Děkuji. No teď mám obrovský problém mluvit, protože to je fakt silné. Ne, to ne. Honzo, tak pojď. Zapij se, co se chceš Pavla zeptat? Já už jsem tady byl. Už to máme. Co? Už to máme. Honza Kudělka, Pavel Hromádka. Super kluci, děkujem za zážitek. Pavle, ty jsi dojel na sever Norska, ty jsi dojel do oceánu, do Portugalska. Bylo toto těžší? Toto? Jo, tohle bylo něco těžší, no. Jaké to je sedět na tom 1000 km? Já jsem včera na tom seděl chvilku a už jsem nemohl. No, jako teď to bylo už tvrdé, takže já jsem jel tak, pak jsem jel tak a všichni, co mě přišli, tak se dívali, jako co to za debila, jede na motorce a já jsem seděl tak a díval jsem se bokem, protože já už jsem fakt nebyl schopný sedět na obou půlkách, když jsem si to musel tak jako po těch 5 minutách podělit, no, ale dobře to dopadlo, takže jsem rád. Hrdinové naši psi se vrátili! Díky, král, jaké to bylo? To je luxus. Zjistil jsem, že vlastně, že nejsem žádný hrdina, jako že jsem byl poslední, ale jenom obyčejný blbec, jo, který se a ne, fakt, jako který se nedostatečně připravil na tento trip, protože úplně všichni jezdci do jednoho si koupili takové ty držáčky na mobil. A já nevím, mě to ani nenapadlo. To je vlastně celé, jo, kvůli tomu prostě jsem jako ztratil tolik času, protože najednou jsem se objevil v Třeboni a
podivné mi to bylo až kvůli tomu, že... jsme tam čekali zase pomaly půl hodiny, jak nepadí. No a mně to bylo podivné, že ten kruháč už jsem ten den viděl předtím. Ne, já jsem měl dobrých 30 km prostě. Ty jsi dokázal mnohem víc, ty jsi pomáhal Jirkovi Benešovi, který zavřel to, přiznej se. Tož, já nevím, jestli on nepřivřel kvůli mě, jo. Díky, já mám k tomu jenom jediný komentář. Jedno staré české přísloví, to nejlepší nakonec. A to platí o tobě. V 500 nejlepší body plus čas získal závodník číslo 3 Josef Schubert na stadionu. Ty jsi měl 500, které jsem viděl na benzínce tady někde před Vítkovem. I když jsem to nestihl, tak jako pro mě to je dobrý výsledek. To jsem chtěl říct, protože nestihl to nikdo z té kategorie 500. Ty jsi měl nejlepší čas, tam byli myslím kolik? No, 5 minut ti to uteklo, ale opravdu to musíme ohodnotit. Dostáváš cenu, hlavní cenu, nejlepší čas a body, když se to sečetlo, tak si vítěz. Gratulace. Perfektní, díky. No a teďka ta hlavní 1000kilometrová část, tam máme 2 ceny. Jedna cena je součet body čas a jedna cena je za čas. Takže přistoupíme k té body čas. V té byl nejlepší účastník číslo 9, Ondra Sommer. Gratulace. Takže gratulujeme. A moc děkujeme. Ondra má plný počet bodů, získal 75 bodů za nálepky, za focení a za to, že dojel v čase. Jeho čas dojezdu byl 22:41. Já děkuji. Díky rozdova. Tak a tady máme nejrychlejšího účastníka, který to zvládne za absolutně nejrychlejší čas. To je Viktor Vavrečka, číslo 38. Ten měl o 2 body míň, ale byl absolutně první v cíli. Vůbec nevím, kde jsi mi ujel, já jsem si myslel, že ses někde zamotal. Těšil jsem se, že tady dojedu, ty tady nebudeš. No nevadí, příště ti to dám. Gratuluju. Díky moc. Tak ještě olej, retrobalení. Krásné, díky moc. A ještě já nějaká mať. Gratuluju. Jenom chceš něco k tomu říct, jak se ti jelo, nebo jak si závod prožíval? Já myslím, že tady vůbec nešlo o ten čas, že vítězové jsou všichni, kdo dojí. Díky moc. No, včera, když jsem Honzovi večer říkala, Pavel Šejba, máš tady od nás takový malý pohár, pamětní, kde je nápis Palackého Českoka 2022. Takže Šejbu prásknu, tento ujel za 27:11. Trošku mu to trvalo. No. Na tachometru přesně ve 24 hodin jsem měl 911 km, takže bylo už jasné dávno předtím, že to neklapne. Takže jsem vám říkala, že vás startovalo 42, ne se Šejbou 43. 4 stroje nedojeli, že opravdu jako buď zadřeli, nebo prostě se stali nepojízdnými. Jeden stroj nedojel, protože byl solidární vůči druhému. A 17 jich nedojelo včas a 21 dalo 24. Tvůj úsměv mu bude provázet pokaždé, když si na to sednu. Představ si to někde v Brodině, budeš na nás vzpomínat, doufám, že v dobrém. Moc jsme tě nevycucli, příště budeme chtít větší ceny. Nezahynul mezi Rakušany, když jsem nezahynul mezi Rakušany, také nezahynul mezi svými pány, také nezahynul.
ti gratuluju a předávám ti slavnostně diplom, který ti právem patří. Díky. Máme tady nejmladšího účastníka, Babeta stávkovala, nebo co se stalo? Bobeta je hlavně krám, takže ono to nefunguje furt. Dál tady máme nejstaršího účastníka, ročník 52, když si rychle spočítáte. 70. No, za měsíc 70. Takže to je úctyhodný věk. Jak jsi to zvládal? Měl jsem dobrou partiu, takže jsme to zvládli, i když byly poruchy, spravovali jsme procesy skoro všichni, takže jsme se krásně doplnili a dojeli jsme. Další rarita, která se tady objevila, nejstarší stroj, Java Perak 250. Bylo to utrpení. Vymýšlel jsem polohy, jak si na to sednout, aby to nebolelo. Máme tady 2 ceny Fair Play. To byli 2 kluci, kteří obětovali svůj závod pro druhé. První ohodnocený touto cenou číslo 33 Jiří Janovec. Ten se obětoval pro kamaráda. Neodtrhl se. Co se stalo? Zavřel to přímo na té hrázi pasovlávky. 2,5 kilometru jsme to tlačili. Nešlo to rozjet? Ne. Motor byl kouslý úplně? No, rozjeli jsme to, ale o půl špaté ráno. Dobře, dostáváš cenu za ubytování pomoci pro druhého. Děkuji. A druhý takový, který se obětoval pro našeho závodníka Šejbu. Přemku, pojď za nama. Ty jsi byl takové zázemí vůbec tohoto celého závodu, protože ty jsi se zastavoval všude, kde stál nějaký stroj a vlastně ty si už ani netušil, že to stihneš a nakonec si ještě tu 24 hodinovku objel v dobrém čase. Objel, no, dál jsem si řekl, že 24 musí být a musí být v cíli za 24 hodin 1000 km, ať se něco se děje. Teď si představ tu halu, že my jsme zastavili na té červené vedle sebe, kdyby jsme nezastavili vedle sebe, tak já bych tam někde letal po Kromclu a hledal svařečku. A přitom svařečka byla tak kousek od něho. To je paráda. Kluk jménem Přemek Nešpor, tak se přihlásil s Mustangem a zatrhl tam kolonku 1000. Pavel mi pak volal, říkal, to je divné, on se asi spletl, on chtěl jít 500. Nespletl se, vyrazil s Mustangem na trasu 1000 km. Tento člověk byl záhadný, protože vůbec nevíme, jak to udělal. On se objevoval na takových místech, kde ho nikdo nečekal. Já jsem jel na doraz, já jsem to hnal, přijdu na benzínku, někde to bylo až za Českýma Budějovicema a on tam stál a tankoval. Jako, jo, a kluci ho potkávali, 20krát se s ním potkali, on pořád jel, on nejedl, on nespal, on nepil, a pořád jenom jel. A nakonec to celé objel, jo, s Mustangem, který vůbec jako logicky to ani nejde udělat. Pojď za náma. Je to takový příběh, kdy celé skládačky, do té mozaiky toho našeho závodu, myslím, že si tam byla taková dobrá ikona, jo, když budeme vzpomínat tento ročník, tak určitě si vzpomeneme si na tebe. Chceš k tomu něco říct, protože bylo to takové krásné se s tebou potkávat. Ale hlavně, že ten Pincek vydržel a prostě člověk to musí dát, když se do toho pustí. Sice to nevyšlo do času, ale myslím si, že všechny potěšilo, že dojel. Tento kluk, Ondřej Štěpán, včera nebo předevčírem skládal motor, že pojede se tady podívat. Jo, motorku si dal dohromady, přijel, už se nestačil přihlásit, takže pojede s klukama kyselýma aspoň tady do Valašského Mezičí doprovodit. Vzal si makovec a jel. A já jsem toho kluka potkal na Otíně, chápete to? Ten kluk s tím makovcem prostě jel celou tu trasu 1000 km. Takže má tady pro něho diplom, Magor s makovcem, Ondřej Štěpán, účastník 1000 km. Java 350. A co se mi ještě líbilo, ty vaše pláštěnky, ty neměli chybu. Gratuluju. Kluci neměli pláštěnku, tak si vzali pytel na odpadky, jo? Udělali si díry na ruky, na hlavu a takhle jeli. Oni dva byli mokři po těch nepromokách a jediný já jsem s tím pytlem byl suchý. Patentovat si to, no? To si nechám patentovat, to za chvíli budu prodávat. Jako, no. To bylo moc dobrý vymysl. Díky tomu jsem to zvládl. Tak díky. Skvěle. Dík. Ať se další.
tisícovka není jenom ta bankovka, je to štreka po překrásné vlasti. Celých 1000 kilometrů na zánovním motocyklu za jeden den jet, to je štěstí. Koukám večer na počítač, co hrají, kluci tam svý stroje taky sedlají. Jedou třeba na kraj světa, někdy je po teplu veta, stejně cestu levou zadní zdolají. Jednou takhle vymysleli za svej let, pozvali nás, jestli chceme taky jet. Pár bláznů se přihlásilo, já si říkám taky týjo, dá se tisícovka za den fakt jet. Přidal jsem se sice až někde cestou, chytl jsem se prýmových ogarů 2. Počkal jsem, když drátovali, vejfuk dokopy to dali, na cestu se ličkou předlouhou zbylou. Přežili to všichni chlapi ve zdraví, večer jsme se sešli pěkně na fojictví. Jedna motorka to vzdala, odvést hasiči se dala a do roka a dodnes se to opraví. Palackého tisícovka není jenom ta bankovka, je to štreka po překrásné vlasti. Celých 1000 kilometrů na zánovním